Čau, tady Týna a vítám vás u videa 5 obrázků. Nebudu to zdržovat, jdeme na to. První tu máme Cupheada a Magmana. Jako další to je já v havraspářském oblečení. Jako třetí to je kočka, která dělá graffiti. Jako čtvrtý to je Dustin na Demadogovi. Ze seriálu Stranger Things, jo? A poslední je plyšový medvídek, co hraje na Xboxu. Dneska je pátek, teoreticky pro vás sobota a je Anime Fest v Brně. Byla jsem tam v pátek a budu tam teďka tuhle sobotu celou.
Určitě si to užívám, protože to určitě je sranda. Jo, nemám další informace, které bych vám řekla. Mám své klíčenky, které jste mohli vidět v minulém videu. Dají se koupit za 50 korun. Stačí mi napsat na Facebookovou stránku nebo na Instagram. A jo, já vám děkuji, že jste věnovali čas, který už vám nikdo nevrátí na to, abyste se koukli na tohle video. A čau u dalšího videa. Co? Co? Nejde to prostě, když to máš u sebe a vejdeš nahoru, tak to... Co se s ním stane? Řekni. Co? Ty mě chceš se jít ukázat plivem? Ne? Tak čau.